Tak já si myslím, že je, ale nemůžu to říct, jako že by to byl přímý vliv. Ono se v poslední době hodně změnilo. Když já se na to dívám jako s očima svého mládí, to si to ještě trošku pamatuju, jak se žilo, jaký byl veřejný postel a podobně. I když u nás jako to byly teda ta období komunismu, který nebylo vůbec typický, ale vůbec nebyly počítače, nebyly plno jiných věcí, které se mezi tím vyvinuly a mají různé dopady, včetně dopad na společnost, na mínění, názory a podobně. Takže je mnoho takových sil nebo vývojových proudů, které nemůžou nemít vliv, ale vypočítat, jaký prostě co bude mít vliv, konkrétně třeba internet a volby, jestli demokratičnost voleb může být zesílena, jako řekněme, podpořena internetem a nebo naopak narušena internetem. Teď to spíš teda vypadá v té druhé podobě, že jako ty sítě způsobují jako takový to, že lidi anonymně můžou prostě říkat, co chtějí. Je to jakási svoboda, ale každopádně se mně nelíbí, že to je anonymní. Na druhé straně vidíme, že ta demokracie dostává své facky. V různých některých zemích, jako teď máme poslední kauzu s Běloruskem, kde je vidět, že prostě demokracie nějak nemá šanci. Na chvíli, jakoby. A jediný, co jako veřejný, jako normální člověk může přispět, je prostě jít na ulici. Ale to je takový trochu slabý, že jo, na rozumnou politiku. Ta záležitost s covidem, respektive s koronavirem, je zajímavá, i když smutná tedy, ale zajímavá, protože to jsou záležitosti, které se odehrávají na obrovsky odlišných, řekněme, měřítkách. To jsou viry, tam se dějí nějaké věci s makromolekulami, DNA a podobně. Pak jsou to chování těch virů, to je stále ještě pod mikroskopem. Pak je způsob, jako, jak je ovlivněn člověk, ta nemoc, jak pochází. Pak je to ta nakažlivost, která je zase velice záhadná věc, jak se to vlastně šíří, až po pandemii. No a na všech těchto úrovních je poměrně nedostatek znalostí, nedostatek poznatků, jak to vlastně chodí. Ten virus je celkem nový, není s ním příliš zkušeností a improvizuje se někdy. Jenomže v politice musí ty vláda nebo ten, kdo jako rozhoduje, musí nějak rozhodnout a musí dát najevo, jakoby rozhodoval odborně, tak si k tomu přizve odborníka. Ten také nic neví. Tak vlastně je tam takový, řekněme, mezera nebo propas mezi tím, co přesně víme o tom problému a tím, jak se projevuje navenek až v tom běžném životě. A mezi tím jsou jakési mezery. No, já bych jako takový trochu intelektuál bych vsázel na vzdělanost.
na vzdělání a hlavně vzdělanost, což je jakási neurčitá věc, ale je tady samozřejmě ta potřeba, aby lidi věděli daleko více, rozuměli pod povrch, dovedli předvídat a nedělali hlouposti tím pádem. Nedělali to, co jim někdo řekne někde v hospodě, že má být jinak a ano, má to být jinak. Prostě rozumět světu, rozumět lidem, rozumět společnosti a k tomu je třeba skutečně hodně se učit.